Dobré ráno, přátelé, právě jsme tady prožili svou druhou noc na tomto hotelu, hotelu Excelsior Lovrán Opatia. No a dneska, teda teďka zrovna jdeme na snídaní, no a já už si tam pořádně naložím. A víte, co mě nejvíc pomohlo? Od mé nevolnosti, přátelé, mé tuzemák, rum, takže si vám bude špatně. Dejte si ruma a bude to parádička. No, takže doporučuju. Stop it. Get some help. Berete? Opravdu. Tak Martoš už tady lúpe vajíčka vařená. Hodujeme tady, jak když do kůrníku vtrhne kuna. Tati, tam je co je? No, to budeš loutek asi. A sníž o to vajíčko, aj? Jo. No, tobě to jde teda, ty jsi šikovný. No, jsem. Tak jdu vám teďka ukázat, co mám k snídaní tady, na výběr. První si dám tady pití. Mají tady pomeranč, jabko, višňa, nebo voda. Zkusíme višňu. Sladké jak cecik, ale jako dobré. Tak a teď jdeme na jídlo a to uvidíte tu hojnost. Takže tady různé mysli. Tady na to posypky, to jest nebudu asi. Možná některý den si to dám, ale dneska ne. Tady máte veganské mléka dokonce, to je paráda. Mléčná pomazánka s croissantem, to bych mohl ochutnat jeden ten croissant, co říkáte. Tady krásně ty croissanty. Tady jsou nějaké buchty, tady jsou džemy, marmelády. Tady pečivo. Pečivo, chleba, čtyři rohlíky. Mám si tady ten konec s tím dýňovým semínkem, to vypadá moc pěkně. Ještě zkusím jednu tady tuhle, nevím co to je, bagetku, nebo čo. Tady máte různé toustáky, co si tady můžete zapéct v tom. Tady mléčná rýže, jo. Pak tady nějaký puding, oni tomu říkají, chlebový puding. Krambl jabuke, to jsou vlastně nějaké ovesné vločky s jabkama. A kaša ovesná, to tady bylo včera, vajíce. Přemýšlím, že bych ochutnal kusek toho vajíce. Tady paní dělá další omeletu, palačinky zase, ty zkusím třeba zítra. Párečky, slanina, nějaký sírový koláč, polenta a grilovaná zelenina, to by taky mohla být dobrá. Ale grilovanou zeleninu na snídaně to abych asi nedal. Dám si tam nějak trošku té slaniny a jeden páreček. A párky dám si tady ty opečené. Pak tady nějaké ovoce, banány, ty si všetci beru do kapes, jabko, pomeranč. Nějaké druhé kikávy. Tady další ovoce, melon na posrání. Pak tady nějaký ovocný salát. Vypadá moc pěkně tady to ovoce, tam tomu vzadu to bude nějaký nevím co, jogurty, kafíčko. A to je všecko, přátelé, celá snídaně a opět je to teda kvalitní a je to hojnost. Takže já si jdu teďka zežrat tady to, co jsem si naložil, to ani všecko nesním. Tak jak správný člověk, když si naloží plný talíř a pak to ani nedožere. Řeknu vám, jak to chutná. Ještě bych zapomněl, ještě tady mají olivy a takové různé saláty. Tady nějaký sýr, rajče, okurek, saláty, olivy, okurek.
čerstvý sýr, nějaké pomazánky. No většinou to, co jste viděli, tady na tom pultě, ty šunky, sýry, ty salaty a pomazánky, to je tak normální snídaně v hotelu, ale tady je to jakoby ještě k tomu všemu, co jste viděli předtím. Tady ochutnám asi ten páreček. To bych řekl, že je víc takový šunkový. Tady máme vajíčko. To vajíčko uděláme dobře, ale mohlo to být nějak dokucené. Jak chce to solit, by stačilo. Hlavně je dobrá, a nejlepší z toho byl ten šunkový párek. Zkusíme ještě croissant. Nevím, jestli ho tady pečou, ale ani bych se tomu nedivil. Mám tam trošku ten mléčné pomazánky bílé čokolády. Vynikající ten croissant. Croissant a páreček to. Vajíčka, ty mě většinou hotelování nechutnal, ty jsou nic moc. A dobrá snídaně. Tak jo, musíte si nic, nechte mě na pokoji. Tak jdeme k moři. Marta poprvé v životě humus ochutnává, jo? Tak uvidíme, jestli to bude humus nebo dobrota. Kyselé. Nedojde. Bez chutě má to takovou. A můžu ochutnat to guacamole, jo? Trochu. Guacamole tady mají taky, jo? Zavukáda. Osvěžující, dobré. Přátelé, ještě tady toto pečivo. To je nadýchaná nádhera. Toto je nejlepší. Plně jemné. Delikátní. Tak jsme venku po snídaní, pěkně si naspali pupínky a teďka jdeme k moři. Martoš už sice chtěl jít zrovna k bazénu, ale na co bychom tady vůbec jezdili k tomu moři, když bychom do toho moře ani nešli. Takže po ránu pěkně k moři a pak do bazénku teda, no. No potom celý den, ale teďka ráno budeme v moři. Nejhorší je tam vždycky smočit ty vajce, takže lepší je tam skočit zrovna. No, řekl bych, že teplejší jak včera. Jde se podívat, jestli tady jsou nějaké mořské potvory. Tak dneska, co se týče fauny, by se tady dalo hovořit o hojnosti. Právě jsem měl obří skořápku krabí hlavy. Tak teďka jsme šli na wellness a já jsem vám slíbil, že do konce pobytu to dám pod vodou, ale já si myslím, že už to dám teďka třetí, respektive druhý den. Takže čučte, teď to přeplavu celé, jo, až na konec tam. Já jsem totiž předtím zkoušel na žabu, ale na krávu na to dám jména Boris. Dobré, co? Plav, plav, ještě, už jde ke dnu, táto. Už jde ke dnu. Dobrá práce. Tak jsme na pokoji, ještě jsme byli po moře v bazénu a Marťoš už chtěl jít na pokoj, tak jsme si šli odpočinout chvilku na pokoj. A teďka jdeme na oběd a dneska budeme obědvat v hotelu, v hotelové restauraci, protože jsme se dívali na menu a mají tam zajímavou nabídku a viděl jsem tam třeba steak tu nějaká za 13,60, což mě celkem překvapilo a já si myslím, že Marťa si ho asi bude muset dát, aby jsme vám ho ukázali. Já si dám něco jiného. A Marťoš si dá řízek prej. A já nechci žádný čip. A tam by měla být, Marťo, v takové speciální nabídka, že to donesou v takové lodičce. Jsi na to zvědavý? V lodi? My budeme jíst v lodi. No na loď, jako na talíři bude ta loď. Chápeš to? Na talíři bude loď? Ano.
Takže víte, tady mají menu. Jo. Ceny jsou tady dobré, tady máte saláty za 12.30 třeba, vždycky 10.50 tady, podán. Tady mají fettuccine s kozicama 11.60, to bude asi kozí sýr. Penne arrabbiata, tady mají pastu pro děti za 7 euro, risotto, lidně za 14 euro. A tuňákový steak za 13,60, to si musíš dát, Marti, ten tuňákový steak. Nebo si dám pro ty děcka, to jméno. Ne, to si nedávej, když jsi pro dospělá. Co je tady ještě zajímavé, no, tady jsou přílohy teda, no, tisky za 4 eura. A tady dětské jídla, líry menu s cheeseburgerem nebo s nougetama. Tady chicken burger, hovězí burger, anebo vegetariánský. A pizza je tady ještě, aha. Margarita za 9. Měšaná 9,50, to je ještě opravdu levnější než tam, tady dezerty. Dobrý výběr, já nemám rád, že to moc tady je to tak akorát, ještě teda nevím, co si dám vůbec, ale jdu si vybrat. Tady mám Cuba Libre, Marta Sex on the Beach. Sex on the beach. No, nejsi tam vidět, dobré. Ty máš co, co to je? Aperol Spritz. Na zdraví, no. To je na zdraví, Marťo. Na zdraví. Tome, na zdraví. Na zdraví. Ty máš skleněné? Jedině. Ano. Já to mám. Tak dár. Zhamíšváme. Silné. 8,60 Cuba Libre. 8,60 sezon dobíč. Taky, stejně. A pro kolik? 6 stál? Nemáme už ten. Ne, on stál takový už čas. Je, no. Můžu ten Sex on the Beach ochutnat? Dobrý. A ten Cuba Libre je teda hodně silný, jako vidíš, že tam je kvalitní ten rum. Parádička. No, takže dali jsme si, přímě si dala Cezar salát, tady za 12.30. Já jsem si tady dal asijské nudle v Chorvatsku za 13.60 prostě. Marta si dala tady tuna steak za 13.60 s hranolkama, ještě majonézou. Tomáš si dal tohle, aha, tak Tomáš si dal taky tuňáka a Marťuš si dal tady liry jméno nuggets dětské. Tak už se na to těšíme, máme hlad. Já, že tady toto je s kozím sýrem, s kozicama. Já jsem říkala, že to jsou krevety. Kozice jsou krevety. Dívejte, jak jo, Marťa dostala toho obrovského toho tuňáka. To snad není možné. To je česnek, tady to naložil. To není možné, no, to vypadá nádherně. Trošku se nakloň, tak teď tam jde slunko. Já tady mám nějaké ty asijské těstoviny. Marťoš, tady dívejte, jakou obrovskou loď. S hranolkama a s řízkama, se stripsama. Tady Cezar salát a Tomáš má taky steak s tuňákem a s hranolama. Nádhera. Nádhera, nádhera. Myslím, na to jídlo budem chodit hlavně sem, protože to je opravdu krása za ty peníze, parádička. Co na to říkáš, na tu loď, Marťo? Takový loď. Dobré, že? Marťo, mě dá ochut na toho tuňáka. Výborný. I když bych řekl, že je udělaný hodně teda, mohl by trošku méně udělaný, ale mě to tak nevadí jako. Dobré. Nějaké asijské nudle s hovězím. Teda domácí těstoviny, asijský způsob. Dobrý ten tuňák. Tak jdu ochutnat tu chorvatskou Asii, to je zajímavé, to jsem asi neměl nikdy asijské jídlo teda v Chorvatsku. Tady ani nejsou takové ty asijské bistra, jak jsou všude u nás, v těch obchodňákoch. Těstoviny tam bylo psané, že jsou domácí. Takové sladké, lehce pikantní, tam zelenina různá. Je to celkem dost pikantní, no, teda takhle. Ta omáčka je taková, jak z nějaké pixely, jako mě to trošku připadá, jo. Ale třeba se mýlím, nevím. Masíčko hovězí, v tom je dobré, jo, chuťově v pohodě, ale příště si dám tagliatelle s krevetama tady mají. Nevím, kolik to stálo, 13,50 nebo tak nějak. A je to pikantní, na mě nebude blbě. Jdu si to dožrat, dobrou chuť, pokud právě vytíráte. Zdraví vás, Naďa Urbánková z hotelu Excelsior. Právě jsme byli na odpoledním odpočívadle na pokoji. A nechápu, že na jídelním lístku byl tuňák za 13,60. To teďka jste mohli vidět v prostřihu. A účtovali nám ho za 19,20. A nebylo tam jakože za 100 gramů cena, to tam nebylo. Protože ten steak musel být i větší snad. No.
Jo. Takže nechápu vlastně tu cenu. Martě má zase nahatý outfit, ona tady balí ty bohaté rakušáky totiž. Ne, mně stačí ten týpek s tou Teslou, ten byl Čech, tím by se byl Aha. No, takže prostě nevím vlastně, proč to stálo tolik a já se tam teďka půjdu zeptat do té restaurace. Já se zeptám. Tak co, jako? Já se zeptám. Já se jenom zeptám prostě. Máme tady ten lístek. A few moments later. Musím říct, jako, teďka jsem byl, ne že si stěžovat. Ještě Jirka tady. Byl jsem se zeptat, jak je to s tím steakem z toho tuňáka, teda, že jsme měli platit 13,60 podle menu, ale na účtu bylo 19,20, což je celkem veliký rozdíl, kdyby to bylo třeba dvě eura na to jídlo, tak bych se na to asi vyprdl, jako přišlo by mě to divné, ale vyprdl bych si na to. Kdyby nás upozornili dopředu, že to bude stát tolik a tolik, že prostě v menu mají chybu, tak taky pohoda. No a tak to jsem tam došel, řekl jsem, paní jsem to vysvětlil, že teda jsme platili víc, než bylo na lístku. Ona se mě omluvila, zavolali vedoucího, spočítali znovu celý lístek, vrátili mě všechny ty peníze, tak já jsem jim tam něco ještě navíc nechal, vzal jsem si zpátky asi 10 euro a usměvavý, vůbec nikoho to nenaštvalo, úplně parádička, takže Hotel Excelsior, Lovran, parádička, servis najlepší. Jdem se teďka podívat tady do takového malého centra toho Lovranu a dívejte, tady za mnou palmy a tam bambusový háj. Dokonce tam mají panda, přátelé. Panda není pouze v Schönbrunnu, ale je i tady v Lovranu. Tam bylo pánské a dámské holičství, kadeřnictví a bylo tam 10 až 15 euro za střih, nějaký asi jednoduchý. Tady pekárnička, to je takové malé městečko tady, no aspoň tady moc neutratíme, moc tady toho nebude. Právě jsme vstoupili do chorvatského kostela. Pěkný kostelík. Ten už k tomu samozřejmě nepatří. Já vím, nejsou blbý, ne? Jsem nečekal, je to tady fakt moc pěkné v tom městečku Lovran, takové malé historické centrum, moc pěkné baráčky, takové lehce ulezlé časem, krása. A já jsem taky dneska krásný, taky v brýlách. Je nosorožík, dívejte, Marta našla takového obrovského brouka, on je mrtvý už, ale... Víte se, jak je krásné uličky tady ta, schválně, kam to tak může vést tady? No a k nějakému loupežnému přepadení to tady povede. Tady už se dostaneme na nějaké... No, tady už jenom někoho skoro na dvoře. Moc pěkné. Tady jsme vyšli přímo k přístavu. Vidíš tam tu obrovskou loď? No, tam pluje nějaká obrovská loď. To je tanker. A sedneme si do kavárny na pivo. Restaurant Kvarner. Ušetřili jsme. Tak a z uliček tady jsme vyšli přímo v přístavu. Nádherné to tady je. Máme tady dokonce i tanker v naší show. Já často poslouchám podcast Movie Zone Live. Většinou, když je ten film stojí za hovno, tak to třeba zachrání to, že tam aspoň byl tanker v tom filmu. To je takový interní joke, nevím, jestli to někdo posloucháte taky nebo sledujete, ale tady celou situaci taky zachránil tanker, jinak by tady bylo hovno. Ne, je to tady pěkné v tom městečku. Tam je Rijeka, tady toto celé město. Včera jsem se díval, Rijeka má 118 000 obyvatel. To je jaká krásná zmrzlinárňa. Dívejte se, jak je to tady krásná. Vůbec není horko teďka. Hej, je jaká kaplička tady. Kostelík. To je staré, co on říkal. Starý cosi. Starý kostel. Starý grad, to on myslel jakože centrum, jakože.
Holub, ano. Teda, tady je to fakt moc pěkné. Dívej, oni tam hrajou se. Je tady jeden holub. Mhm. Tak jsme se byli mrknout v přístavu, je příjemně, dneska je takový, já nevím, bych řekl, že teď je tak 27-26 stupňů, parádička, čepicu El Capitano a teďka půjdeme asi zpátky na hotel, jinak je to fakt moc pěkné, malé městečko, ten Lovran, nějaké 4000 obyvatel, Opatia je tady kousek, tady něco větší, možná se půjdeme podívat i tam, ale já myslím, že tady nám to celkem mají stačí, je to pěkné, je to hezké, je to malé. A tam ještě větší dole. Tady výlety na lodi. Tak já jsem si dal super zmáchaný zase. Tady s karamelizovaným fíkem a s pistáciema za 3,30. To není tak hrozné, vypadá krásně ta zmrzka. Ty krásu, ta zmrzlina je fakt výborná. Jak jsou v tom ty kousky toho karamelizovaného fíku a ta pistácie? Jemná chuť. Ten fík já až tak moc nemusím, ale tady je fakt výborný. Sice za 3,30, ale vynikající zmrzka, i takový ještě placatý kornutek jsem v tom měl zapíchy, tomu jsem sežral. A mají tam takové různé speciální příchutě a speciální kornouty. Výborná zmrzka. Zmrzlina nějak Roma se to jmenuje, výborné. Víte, jaké švacany těch pistácí tam jsou, mazec. Marta si dala lesní směs, dívejte na to, to je teda, to je z červené řepy. Ale ta hořka, co mi dávala tu veganskou, tak ta byla strašně dobrá, tak ta osvěřující. Ježiš, to je dobrá, ta lesní směs, tu si dám příště. Ale já jsem chtěla ještě něco říct. Nebo já bych chtěl třeba citronovou, no mluv, prosím tě. Oni to tam dělali takovýma těma špachtlama, takže to je fakt pravé gelato. Výborná, to je možná fakt poctivá, jako no. Víte. A krásný obchůrek. Ale to je hovno, kdyby zlízala. Teďka jsme kupovali kolu 2-litrovku v pekárně za 2,80, což vůbec není špatná cena, myslím si, že to bude stát tak třeba 4 Ečka, 2-litrovka, za 2,80 úplně pohodová cena, parádička, ano. Tak a z obchodu jdeme dovnitř na wellness, venku ne, že by tam byla zima, ale je tam stín u bazénu a takže jdeme dovnitřka. A teďka jsem se díval na záznam zápasu Pereira versus Procházka, to byla rychlovka teda, chudák Jiří, tak příště snad vyhraje, držím příště palce. Tady je to nádhera v tom vnitřním bazéně, fakt krásný bazén. Ano. To je opravdu šťastný na této dovolené. Ne, tam lidi psali, že my jsme harmonický pár, jako. Oni už to poznali, že je 11 let. To je docela dost. Jo. Why are we still here? Just to suffer. Marťo dneska odmítá jest, jedl ještě řízky od oběda. Tomáš si tady dal kachnu s troškou brambůrek, dneska drží dietu, aby byla štíhlounka. Lidný, ne? Už je teda štíhlounka, pardon. A bába si tady dala normálně zelí červené, nevím, z kačenů taky a z rybů. Kačena, ryba a tady basu sprouts. Tak teď vám asi naposledy ukážu, co tady máme k večeři. V příštím videu už s tím nebudu otravovat a po večeři se video skončí. Takže teď si to lehce proletíme, protože překvapivě dneska večer je tady trošku jiná
nabídka než včera večer, což je velmi osvěžující, překvapující a parádní. Tady salátky, no to rajče vypadá nádherně teda. Mrkvička, fazule, okurek. Tady jsou nějaké saláty. Parádička. No přátelé, to je hojnost. Opět tady picička, já si asi dám kousek. Tady zkusíme tady tu sírovou, ta sírová mě moc nechutnala, tak nevím, jestli si mám dát. Zkusím tady tu s tím salámem asi. No pojďme. Hlavně, že říkám, že ta sírová mě moc nechutnala, navalil jsem si tam pizzu s co nejvíc sírem. Tady zase polévka nějaká zeleninová, tady vývar. Nevím, co to je tady, risotto s plodami mora. To nevím, co si dám, co tam ne... Vypadá, kdyby tam byly nějaké játra, ty vole, co to je. To je nějaká sepie, no to nevím, to si asi nedám. Tady nějaká vařená zelenina, to bych mohl vzít Marťošovi. Tady je to zelí. Tady nějaký takový guláš, to vypadá dobře. Tady zase nějaké omáčky, to je majonéza. Tady to vypadá jak nějaká rajčatová, nebo ten ajvar, kepuč a hořčica. Tady je kachna, pečené brambory, pak je tam vzadu ještě ryba. Brambory, další ryba. Jo, to je losos tady. Tady zase zmrzlina, ovoce. A dezerty, dezerty potom ještě dáme, tady zase v pohárech ještě takové různé pěný pudinky. Tak dívejte, co jsem si dal, tady je nějaký kuřecí plátek zapečený se sýrem z rajče, to vypadá celkem pěkně, tady rajče třešnička na dortu. Pečené brambory, pak tady máme tu rybičku, ta se jí celá aj z kostí. Kachna, vypadá krásně, jo. Pak tady kousek pici, hele jo. A tady nějaká mržná zelenina, ale je uvařená a vypadá docela hezky. A tady jsem si dal pivo ještě k tomu. Není uvařená, je na páře. Je na páře, dobře. OK. Co ty, Marťo, jsi spokojený dneska? Jo, je to dobrý. Tak to je dobře. A nevím, jestli tady vejde ten panďulák. Ty se bojíš toho panďuláka? Ale co jsme se domluvili? Babička hledá držku. No to může. Babička mu dá držku. Babička dá panďulákovi do držky, že si dojde? Ten maskot hotelový. Takže maskot hotelový dneska nemá šanci, no má dostat na rýpák od babičky. Levá, pravá, šubrub, švác. Tak něco ochutnám první, zkusím tu pizzu, tu už jsem měl včera, tak jenom jako hodnotím co a jak. Teď jsem si dal nějakou salámovou. Dobré, ale zase moc tam toho sýra. A ten sýr je tak výrazný, že přebije tu chuť toho všeho. A ještě oni tam dávají tak moc toho sýru. Jo. Dívejte, jaká je tam vrstva. A to je nějaký, já nevím, to bude asi gouda. Je strašně chuťově výrazná a úplně to se nehodí na italskou pizzu. Já jsem chtěl ještě dneska zhodnotit, dneska jsem si dal salámovou. Salám je dobrý na té pici, takže to je pozitivní, co o tom řeknu. Teď tady mám celou tu rybičku, jo. Já si do toho asi kousnu, ale... Přede mnou to nejed. Já se pobluju. Taťka si bere celý talíř. Fuj, ty kostičky. Jsou tam kostičky, milášku. Chuťově to není špatné, ale talíř bych toho nesežral. Tak jak to máš? Ty hrybiček, ty hovado jedno. Jsou tam kostičky. Pak tady máme nějaký teda ten kuřecí plátek zapečený sýrem a broskví, jsem chtěl říct, ale je tam sýr a rajče. Dobré maso, ale takové vysušenější. Pak tady máme tu pečenou bramboru, za chvilku už půjdem. Pečená brambora. V pohodě pečená brambora, mohla být taková ochucená nebo aspoň osolená, to není. Ale to jídlo všeobecně je jako velmi dobré. A teraz kačíca, hej. To maso vypadá krásně. Kůže, jo. Kachna teda dobrá, víc bych ho osolil a je jinak zase dobrá večeře. Tak jo, já si to teďka dojím. A po večeři se s vámi pro toto video rozloučím, protože já myslím, že už toho bylo dost na toto video. Už jsme tady zažili pomalu 3 dny, bude to mě snad půl hodiny, takže se těšte. Jinak to jsem byl na hotelu, tak podle mě toto je jedno z nejlepších hotelových jídel, co jsem kdy měl, jako určitě. Jakože tak celkově, když to vedu. Ještě jsem si tady dal teda nějaký dezert na závěr. Nevím, jak to bude chutnat, uvidíme. Tady nějaká višňa nahoře, nebo nějaká lesní směs. Taky
taky neumím. Většinou to bývá takové bez chuti tady tyto dortíky hotelové, ale tady tento je moc dobrý. Ten druhý byl snad ještě lepší. Parády. Už to naskakuje. Čka. Dobrou chuť, pokud právě vytíráte. Dobré ráno, přátelé, právě jsme tady přečkali třetí noc v hotelu Excelsior Lovrán. A dneska to byla taková horší noc, protože nám přestala fungovat klima. Už včera to bylo, předevčírem, teda to bylo nějaké pofidérní noci. A včera už se ani nechtěla zapnout, takže možná to budeme pak řešit na recepci. Nicméně to uvidíte asi až v příštím videu. My teďka půjdeme na snídaní a já jsem se chtěl s váma pro tohle video rozloučit, protože si myslím, že bylo dlouhé až. Takže se mějte krásně. Doufám, že si užíváte taky nějakou dovolenou, nebo aspoň volné dny s rodinou a dáte si k tomu třeba něco dobrého, to by bylo úplně ideální. Takže jo, buďte zdraví, užívejte si léto, mějte se krásně, napište mi nějaký komentář dole pod video, jestli jezdíte do Chorvatska, nebo kam jezdíte na dovolenou, nebo jestli jste třeba doma o prázdninách, vůbec nic proti tomu. Dejte like, jestli se vám video líbilo. Dejte odběr, jestli chcete vidět víc podobných videí, protože tady z Chorvatska vyjdou ještě minimálně 3 další videa. Tak jo, to by bylo dneska všecko. Mějte se krásně, Kuba oba se loučí od Jadranu a v příštím videu nás uvidíte opět v Chorvatsku. Mějte se, těšte se, čau.